Ahoj lidi, takže vítejte v tomhle videu, což je první video na kanálu z World of Tanks. Pod videem máte můj kanál a kanál jako na můj první kanál, ale to je jedno. Můj Facebook máte taky pod videem, Skate máte taky pod videem a snad se vám budou líbit moje videa z World of Tanks. A snad se vám líbí ty dvě dámy v pozadí na YouTube, jako obrázek. A co bych dalšího mohl přiřadit k tomu, co si řekneme a co budeme dělat. Takže videa budeme mít jak obrázkový, tak i jako normální videa. Obrázky budou s hudbou, nějaký videa budou taky s hudbou a nějaký budou mluvený. Takže když se podíváte na můj starý kanál, tak tam máte Minecraft mapa nej a nej a tam jsou jako obrázkový a pak tam máme normální videa a máme tam už jedno video z tanků, který sem dávat nebudu, ale možná si ho sem dám, ale to teďka řešit nebudu. Tak co bych dalšího ještě mohl říct, to je, že se pokusím, aby se vám moje videa líbily, aby byly v dobré kvalitě a intro, jestli mi chcete vyrobit nějak z World of Tanks, tak můžete mi pak něco říct. A když si chce se mnou něco zahrát, tak může taky, samozřejmě. Jo a už mám klan v World of Tankách, je to klan Česká liga, myslím, jestli nepletu, já vám to hnedka řeknu. Česká legie, jsem se trochu přeřekl, pardon. Já se tady trochu podrbu, no dobrý. A co ještě nějaký novinky? Novinky jsou to, že mám nový tanky ještě, jako kdo viděl to video na mém kanálu. A jinak asi novinky nejsou, no. A doufám, že se vám ty videa budou líbit. Dejte like a odběr a koment. Čau.